Ahoj, mé jméno je Marcela a provedu vás měsíčním programem. Jsem moc ráda, že jste si pustili toto video a také se těším na výsledky, které během toho měsíce zvládnete. O čem bude měsíční program? Je to pro všechny ženy i muže, předpokládám především pro ženy, které chtějí zapracovat na svoji postavě a chtějí jej zhubnout. Tento program je sestaven tak, abyste si postupně zvykali na nový životní styl. Ano, hubnutí je životní styl. Pokud od těchto videí očekáváte, že zhubnete a pak budete žít nadále tak, jak jste žili do dneska, musím vás zklamat, protože o tom to nebude. Bude to o tom, abyste si postupně zvykli a naučili se, jak se svým tělem pracovat, jak se správně stravovat a co dělat pro to, abyste zhubli, vypracovali svoji postavu a aby to tak samozřejmě i zůstalo. A podle mě to je mnohem důležitější, než jenom zhubnout na měsíc, na to, abych si odjel třeba na dovolenou a pak zase přibral. Ani jedna z nás to nechceme. Věřím tomu, že dojdeme společně k cíli a dosáhneme přesně toho, čeho byste chtěli vy. Z čeho je tedy program ještě jednou sestaven? Je sestaven z 30 videí. Jedno video na každý den. Najdete tam recepty, jídelníčky, přímo videa, jak si jídlo upřipravit. Najdete tam nákupní seznamy, veškeré rady, cvičení a vše potřebné pro to, abyste správně zhubli. Bude o tom, jak se správně stravovat, kolik musíme vypít a proč musíme pít a jaká je vlastně zdravá strava pro to, abyste hubli. Další věc je ta, že po vás budu chtít jít deníček. Můj deníček mám už od roku 2012, kam si pravidelně píšu své záznamy a poznatky. Doporučuju to stejně tak i vám. Každý půjdeme po své cestě. Po té stejné cestě. Cesta může být kamenitá a těžká. Já bych si přála, abyste to nevzdali. Bych si přála, abyste došli k tomu cíli, protože jenom tam vás čeká vítězství. Užívejte si tu cestu, užívejte si každý jeden krok, který uděláte, protože na to jednou budete hrozně rádi vzpomínat. Tak pojďme na to. Začněte si věřit. Věřte v to, že to dokážete. Začněte mít ráda sama sebe, protože to je úplně to nejdůležitější. A jak na to? Tak i to se dozvíte v těchto videích. A já vám přeju, abyste byli tak spokojení, jako jsem i já. Jenom ten, kdo chce, tak dojde opravdu k cíli. A vy to dokážete. Nezapomeňte každý den plnit své úkoly.